Takže čau lidi, dneska vítám u nového videjka. Dneska jsme tady v Brawl Starsu. Vidíte, že už jsem to hrál, to je asi jasný. Asi si zahrajeme duo, aby jsme splnili pár questů. Máme tady novýho brawlera, Mortise, jakýho jsem získal nově, úplně nově. A mám Brawl Pass Plus, kde si na něj i šetřím dokonce, tady. Jo, kde si tady na něj i šetřím, se dá tady na něj šetřit. Ukážu vám i ukázku. Je to docela pěkná ukázka. Je docela pěkný a asi určitě mi dejte odběr na tenhle kanál, protože jako natáčím nově, všechno je tady nový. Mám Roblox, ten koukněte taky. Mám video Roblox, kdy natáčím bezdomovcem. Je to česká hra, minihra, bezdomovec. A říkal jsem si, že si můžeme zkusit tady na tom kanále zahrát i jiné hry. A řekl jsem si, že to bude Brawl Stars. A když už takhle začínám točit Brawl Stars, tak určitě nezapomeňte dát odběr a like a zkoukněte video Roblox a dejte to všechno rád kámošům. Tady máme teďka problému. Já asi zdrhnu, já mu nebudu pomáhat, protože já tady to udělám takhle chytře, že se vezmu tuhle čestku. Jaká by mohla být dobrá? Jsem trošku nemocný, takže možná mám horší hlas. Jedeme. Máme 2 pahříky krásně. Jo, ty se mi hodí. A tak, joinuj se. Tak jdem asi na něj. Můj kedík, bráško. Ne. OK, počkejte, já si našetřím. Dobrý, na pohodičku. Kam on mi ho sebral? Mrdíček. Tamhle. Tak. První ven asi to. První ven pohoda. Plníme questy krásně. Určitě mi OK, epic. Určitě mi napište do komentářů, co chcete, abych ještě natáčel. Jestli chcete, abych natáčel další Roblox nebo další Brawl Stars. Určitě mi se napište mi to. A asi se můžeme pustit 20 nejlepších hru z Mortise. Možná v půlce videa. Budu mít tak 10minutový videjko, jestli vám to nevadí. Tak to asi vyměním. A budu hrát za Nanyho pár her, aby jsme to vyměnili v tom dů. Možná, nevím, jestli stihneme každou tu. Tak, znič to. Tak, na pohodu. Berte hlavně. Počkej, tam musíš jít k němu jako bráško. Promiňte, že hraju dua. Já vím, že je to pro někoho nepříjemný, že to někdo nemá rád. Tak, dobrý, berte, všechno to ber. Tak, na pohodu, bombástík. Tak. Tady vidíme i krásně Nanyho. Z 10 pavrama, jaký už je mrtvý. To mě moc mrzí, bráško. OK, no tak. Ty mě strašně taky mrzíš, ty. OK, tak tohle bylo jen tak už. Jen tak. Já bych řekl, že za Mortise asi máme hotovo. Už jsme tak v půlce videjka právě. Tak si vyměníme za Nanyho, aby jsme si vyzkoušeli oba 2 nový brawlery s váma, jo, abyste věděli, jak jsou dobrý. Asi každý už máte Nanyho, jo. Když vyjde nový brawler a já ho získám, úplně jako nový brawler a já ho získám, tak si s váma určitě s ním zahraju, abyste zjistili, jak je dobrý.
ale zatím bude nový Brawler v Bravku právě a nevím přesně kdy, to jsem nezjistil, ale měl by být, jo, nový Brawler. Bráško, ne. Čekám. Na pohodu, Bráško. Já jsem všechno dal. Je na pohodu. Tak. Je to docela jako za Nanyho, je to docela lehký i těžký. Má dobrý jako damage, ale zase nemá úplně jako... Je těžký se s ním. Není to úplně jako lehký. Tak. Sakramenská. A ty zdrhej. Tak tuhle hru jsme asi prohráli, ano. Tuhle hru jsme právě prohráli. A vůbec nevadí, máme splněný quest, možná nemůžete to. Ne, nemáme, promiňte. Tak, když to padá, vidíme. Na, ještě kousek, jo. Ještě kousek. Potřebujeme, jsme na 6 minutách, tak 10 minut a skončíme tohle videjko, dohrajeme tak hru, jo, v těch 10 minutách a skončíme asi hru. Tohle není žádný push, jestli chcete nějaký push v Bravku, tak určitě napište. Je to jenom na vás a Roblo taky jenom na vás, jo. Všechno je budu se říct, já jsem udělal asi nejhorší chybu. A Ahmede, vole, ty zdrhej. Ahmed, zdrhaj. No, dobrý, vyhnal si je pěkně. Hlavně ne, to je šalina, chápeš? To je šalina. Ti představím šalinu. Pěkně. Ne, jako vím, že jsi tam nechal jednu tu čestku, ale ti to nechám, no. Tak ještě si tady vezmeme čestku, aby jsme... Vidíte, ubírá to po 5000 teďka ten Nany. Takže jako je docela silnej. A tenhle kanál jsem si založil nově. Jo, už jsem točil pár videí, ale to se mi úplně nedařilo. Ale teď jsem začal natáčet na notebooku, jo. A teďka nějaký hry na počítači, to asi poznáte. Ale jako je to docela dobrý, takhle hrát, i hlavně když to vysledujete, jo. Když vy to sledujete, tak mě to prostě baví, protože třeba na tom Robloxu to má 14 schlédnutí, jo, 14 schlédnutí a prostě mě to baví. Když to prostě má takhle schlédnutí, tak prostě já vám natočím nový videjko, aby zase to mělo třeba 14 schlédnutí, protože prostě vím, že to prostě bude bavit a prostě když mi taky dáte nový odběr, třeba jsem měl 4 odběry, ale najednou jsem měl 5 a najednou 6 jich mám. Tak prostě to taky udělám nový videjko, aby vás to prostě, že vidím, že vás to prostě baví, ta moje tvorba. A k Vánocům dostanu asi nový mikrofon na notebook, takže mě všichni líp uslyšíte, protože na tom Robloxu mě úplně nejlíp slyšet, musíte to mít na co nejhlučnější prostě. Ne, tak to jsem dostal. A to mě mrzí. Ale jako teď jsem zapomněl, kde jsme vůbec byli. Kde jsme toho byli vůbec všichni. No, to slyšíte moc na hlas, takhle, to trošku stlumím. Tak, uvidíme, jestli, máme splněný questu, takže si tady na konci teďka uděláme opening. Pár věcí. Je to takovej čas teďka akorát, máme tam 1000, takže bychom měli mít dvakrát. Vidíte, že mám Brawl Pass Plus. Akorát, že já zase se kupoval jako až potom, tak, jakože jsem si kupoval normální Brawl Pass a pak až Brawl Pass Plus, takže já nejsem v půlce vlastně, jsem nebyl. OK, super rád. Takže vlastně jsem si jenom koupil Brawl Pass Plus a posunulo mě to asi o nějakých 6 příček a stálo mě to asi míň, ale tak co se dá nedělat. Hele, jsme na 19, teda na 10 minutách, promiňte. Tak tady bych to končil tohle videjko, aby vyšlo zase brzo. A takže se s váma asi rozloučím.
určitě mi nezapomeňte dát odběr, like a asi čus čus.